Dobrý den, vítejte na YouTube Robera Petr Šachy a pojďme na perly olympiády na třetí díl a podíváme se na jednu partii z olympiády žen. V ženách vyhrály Ukrajinky, no a my se právě podíváme na jednu partii, kterou hrála Anna Mužičuk, ale kterou prohrála. Mě tady ta partie strašně zaujala, protože díval jsem se na spoustu partií, kterou vám mám ukázat. A tato partie, kde teda bílé figury měla Batsiašvili a černé figurky Anna Mužičuk, mě velmi zaujala ta partie. Tak, takže ještě jednou, bílé figury má Nino Batsiašvili z LN 2466 a černé figury Anna Mužičuk z LN 2529. Byl to zápas Gruzie-Ukrajina. Tak, pojďme na to, hrál se Grinfeld. Ta bílá hrála teda Grinfelda se střelec D2, no a teďka černá vzdala je zbere C3. Dá se hrát i jezdec B6, to jsme viděli nedávno partii, kterou hráli velmistři D s Navarou. Tak, přišlo teda jezdec bere C3, střelec bere C3, rošáda dáma D2. Má plán bílého, je přímočarý, zahrál prostě H4, H5, velkou rošádu a hrát to na útok. Tak, černá teda hrála C5, tím útočí hned na centrum bílé. A druhá taková zajímavá možnost je tady zahrát jezdec C6 a vlastně taky útočit na centrum. Tak, stalo se C5, D5, samozřejmě bílá chce to centrum nechat uzavřené. E6, no a černá ho napadá. Střelec bere G7, tady druhá zajímavá možnost je střelec C4. Král bere G7, no a v tento moment tady přišlo velmi zajímavé H4, tedy pardon, ten tah H4, já ho nemám v databázi, takže podle mojí databáze to je novinka. Hrálo se tu doposud hlavně střelec C4, tedy to je logický tah, kryje centrum, například partie Glazerov, Gail Weil, šla jezdec D7, kuně 2, kuně 6, kuně 3 a tak dále. Tak, my se podíváme na to H4. H4 je samozřejmě naprosto logický tah z toho důvodu, že jak jsme si říkali, základní plán bílé je útok na krále. Nicméně po E bere D5 je to spojené s obětí pěšce po rošádě. Samozřejmě teďka se H5 nehodí pro braní na E4, tedy no a pardon, vysela by dáma na D2. Já vám tady jenom řeknu takovou malou odbočku. Já doufám, že se mi ten hlas spraví za chvilku, za pár dní. Stejně jako ten kašel a ty věci okolo a nedá se svítit, jak říkával Fred Svítil, prostě stále ještě to tady mám. Tak, přišla teda velká rošáda. No a toto je taková, řekl bych, hned kritická pozice po zahájení, protože co má dělat teďka černá? Samozřejmě jsi pěšec, takže je tu tah kandidát zahrát D4. To působí velmi principiálně, ale černá to nezahrála. Samozřejmě otázka je proč. Určitě si myslím, že ta Anna Mužičuk to neměla připravenou, tu variantu, ale to si myslím, jo, to Bůh ví, kde je pravda. No a to D4 se nese rád i proto, protože sice černá má pěšce víc a má pěkné centrum, ale ten král je tady celkem v pohodě. Přišlo by H5. Po H5 bílá hrozí vzít na G6 a zahrá dáma H6, protože ta věžka je tu. Takže tady musí G5, no a po F4, G4 je podle stroje černá na tom lépe. Má dokonce podle stroje jasnou výhodu, ale toto je blické partie, vám řeknu, že toto je naprosto nejasná partie, nebo pozice. Naprosto, protože ten král je tu dost zranitelný a černá se bude muset bránit velice přesně. Taky otázka je, kdyby jsme to, můžete to klidně i vy sami doma nechat ve velké hloubce, tak Bůh ví, jak by to potom ten stroj hodnotil. Tak, tady teda Anna zahrála jezdec C6. Ten tah je trošku nepřesný, ale má taky logiku, protože chce rychle vyvinout figury. Přišlo H5. A my víme, že hrozí H bere G6. Dalším dáma H6 šach, takže se stalo G5. H6 šach, E bere D5, jezdec D4. A tady bílá výborně zahrála kuň F3 s vykřičníkem. Pozor, tento tah vlastně návrh oběti kvality. No a tady si myslím, že Anna opět musela dlouho přemýšlet, jestli zvolit tah v partii, to bylo střelec G4, anebo vzít toho pěšce na D5. To brání na tom D5 nevypadá vůbec špatně. Například by bílá zahrala dáma bere G5. Tak povinně dám, jenom tady řeknu, že dáma bere G5 je šachem, takže
ty dámy musí vyměnit, tak ten černý má, nebo ta černá má relativně dobrou koncovku, nebo tak objektivně bílý stojí lépe, ale dá se to hrát úplně v pohodě těma černýma, jenomže tady je trošku problém. A sice ten, že tady je krásný tichý tah věž E1, kdy hrozí věž E5, napadnou tu dámu a zároveň tady, vidíte, je motiv dáma G5, dáma G7 mat. Tak, no a když zahraje F6, přijde B3, teďka hrozí střelec C4 se ziskem dámy. No a po dáma D6, šach, král H8, je teď bere D4, C bere D4, potom dáma bere D4 je chyba, protože po věž E7 ta koncovka je úplně špatná. Podle stroje je to jasně vyhrané za toho bílého. Jak to ten král je strašně slabý, je tu motiv střelec D3 s tím, že pak visí tady, ta věžka tu je nesmírně silná na té sedmé řadě. A když teda přijde tady k C bere D4, tak tu je velmi silný motiv dáma E2. Tady má bílý velkou výhodu a pokud by černý zahrál jednoduše SF5, tak po dáma E7 s vykřičníkem, vidíte, že tam musí měnit ty dámy. Je ta kontovka prohraná pro černého opět, pro tu strašnou věž na té sedmé řadě a samozřejmě toho špatného krále. Tak, ona teda si zvolila tak střelec G4. A tady bílá zahrála naprosto správně jezdec bere D4. Má černá musí zahrát střelec bere D1. Kdyby zahrála C bere D4, přijde dáma bere D4 a to je takzvaně dvojúder, protože hrozí dáma G7 mat a zároveň visí ten střelec na G4. Takže přišlo střelec bere D1, má v tento moment stání, no, Baciašvili tady špatně zareagovala a zahrála jezdec F5. Já vám jenom řeknu, že ta pozice je extrémně složitá. Já vůbec sám nevím, kdybych to hrál vážné partie, jak tady bych ty počítal ty varianty, jak bych to hodnotil a tak dále. Toto je typická pozice, která je pro lidskou bytost prostě velice těžká, protože jednak musíte vidět relativně přesně. A druhá věc je taky do hloubky, je hodnotit potom ty pozice. Protože tak kuň F5 nevypadá špatně, jakoby, protože chce nechat figury do útoku a chce jakoby více ohrožovat toho krále, ale tady prostě bylo velmi silné zahrát dáma bere D1, C bere D4, dáma bere D5, kuň C2 opravdu není dobrá pozice pro černého. Takže C bere D4, dáma bere D4, teďka hrozí mat, takže musí F6. A tady se podívejte, že po D6, král H8, střelec C4, věž C8, král B1, samozřejmě utíká v té vazby po C slopci. Tak tady je jako těžké ohodnotit tuto pozici. Aspoň teda pro mě by to bylo těžké ji ohodnotit. Protože bílý tady stojí na výhru. Podle stroje dokonce ne jako úplně lehce, ale celkem jasně na výhru. To samozřejmě bych takhle nikdy z dálky neřekl. Zase na druhou stranu ten pěšec na D6 je strašně silný. A ten král je tady zase naopak strašně slabý. A ten střelec bude podporovat potom postup toho pěšce. No, ona teda zahrála jezdec F5. Přišel střelec G4, jezdec E3, tady bylo teda i velmi zajímavé tím jezdce mít takovým, jako řekl bych, až partizánským způsobem na G7. Ona šla teda jezdec E3, dáma C3, F6, pozor, opět tady hrozil ten mat. No a střelec D3. Pozice je tady velmi složitá. Černá má sice kvalitu více, ale zase má horšího krále a ta bílá má toho nebezpečného volného pěšce na D5. Přišlo B5. Ten tak B5 vypadá velmi logicky, protože ta černá by taky velmi ráda se vrhla na toho bílého krále, takže chce zahrát B5 a rychle těmi pěšci kupředu nějakým způsobem. Ale tady bylo přece jenom přesnější jít hned do obrany tahem dáma C7. Tak přišlo B5, dáma C2, tady bylo mimochodem i hodně zajímavé zahrát D6. Teďka tento moment bylo zajímavé i D6, dáma C2. Napadá toho pěšce. Na tento moment Anna Mužičuk udělala chybu, asi přehlédla úder soupeřky a zahrála věž F7 s otazníkem. V podobné pozici, pokud tah po tahu, to všechno visí na taktice, ty pozice jsou velmi těžké na konkrétní propočet, tak se potom lehko dělají chyby. Tady se měla stát dáma E7, pokrytý to dámou. No a na věž D1 uhnout králem a po D6 uhnout dámou. Tady vidíte sami, že černá by tu musela udělat 3 profilaktické tahy. Jeden profilaktický tah, druhý profilaktický tah a třetí profilaktický tah. Prostě nic nedělat. No a teďka
se potom, pokud samozřejmě bílá nebude mít žádné hrozby, se i vrhnou na tu bílou. Ta pozice je typická ležatá osmička. Podle stroje to je 0-0-0, samozřejmě podle lidské bytosti to je typický bordel. Pozice, která se hraje na tři výsledky. Tak, ale ona zahrála věž F7 otazníkem a přehledla asi velmi hezký úder bílé střelec G6 s vykřičníkem. To je velmi nepříjemný úder a ukazuje se, že nejde H bere G6, pro dáma bere G6. Samozřejmě, kdyby ten král ustoupil na H8, tak dobírá věž. Představit věž nelze pro mat. Takže musí král F8. No a po H7 hrozí postavit dámu a samozřejmě ten král tady padá. Po střelec G6 nejde ani tah věž E7, protože přijde D6 a ta věžka tam je jakoby chycená a samozřejmě visí a potom visí i tu. Tady možná ještě stálo za úvahu ku podivu zahrát věž F8, dát toho pěšce. Nicméně není to zrovna to, co ten černý chce. Ona se teda rozhodla zahrát dáma F8 a obětovat tu kvalitu, nebo vrátit tu kvalitu zpátky. Nicméně pravda je, že bílý má, nebo bílá tu má výhodu a celkem velkou. V čem ta výhoda je? Je ve dvou věcech. Je v tom, že ten černý král je tu opravdu slabý, rozhodně slabší než tu, dělá to ten pěšec na H6. A je to potom ten velmi nepříjemný a nebezpečný volný pěšec. Samozřejmě spolupráci těch bílých figur, protože ty bílé figury stojí dobře. A teďka ta Anna Mužičuk si rozhodla špatně, že zahrála dáma G6 otazníkem. V tom jsou ty šachy právě velmi, velmi těžké, protože obecně podle nějakých pouček tak dáma G6 je samozřejmě dobrý tah, protože když já mám slabšího krále, tak potom je pro mě dobré jít do koncovky, protože pak už ten král nebude. Ano, to je samozřejmě pravda. Ale čistě konkrétně to je chyba, protože to dáváte bílé obrovské taktické možnosti právě díky tomu, že teďka vidíte, že ti oba pěšci jsou volní a velmi nebezpeční s těma figurama. Co se tady mělo stát, měla tady zahrát tu věži buď na D8 nebo na E8, s tím, že bílý má, nebo bílá má jasnou výhodu, ale ještě by se samozřejmě hrálo a stát by se tam mohlo leco z té partii. Dal se teda dáma G6, dáma bere H bere, no a s vykřičníkem D6. A teďka vidíte, že ten jezdec chce jít na D5. A z pole D5 může jít tu, to znamená na takové ty klíčové políčka toho černého. Tady teda zahrála Anna věž E8. Pěkná varianta je po král F7 a pojďme se na ní podívat. A velmi pěkně ukazuje, co v té pozici všechno je. Samozřejmě nejde král E6, se přiblíží tomu pěšci pro vidličku na C7. Na střele C6 je tu krásný úder D7 s vykřičníkem. To je právě to, jak jsme si říkali, že ti dva pěšci s těma figurkama vytváří taktické motivy. Nelze teďka střelec bere D7, přišlo by jezdec C7, visí nejenom věžka na A8, visí ten střelec na D7. Musí si ho pokrýt a hle, přichází další pěšec, samozřejmě s hrozbou běž bere D7 a postavit si dámu. A na král G7 přichází vidlička kuň E6 a černý stojí na prohru. Kdyby potom D7 se stalo věž D8, přijde kuň bere F6, další krásný úder taktický. Král bere F6, věž D6 šach, věž bere C6. A vyjasňuje se, že bílá má úplně lehce vyhranou věžovou koncovku. Ona teda se tady rozhodla zahrát věž E8. Přišlo je D5 na věž E6. To je opravdu jediný tah, ale to je jako jediný tah, který stejně tu pozici nezachraňuje. Kdyby přišlo král F7, přišlo by sem. A tady je velmi hezký manévr, který potom uvidíme i později. Je tu jezdec A6. Nejde ani tak o tento tah, to je tento motiv, ale o tento tah. Právě, že tady, kdyby zahrála černá věž E5, přijde kuň B8. Ten střelec, když odejde, tak ten pěšec utíká do dámy. A kdyby si pokryla střelce králem, tak zase vidíte opět tento pěšec. Mnoho vlků, zajícova smrt, tady je to hlediska těch bílých pěšců. Tak, takže věž E6, no a teďka právě v tento moment udělala Nino chybu, ale stále vidíte, ta celá ta partie je hodně postavená na konkrétním propočtu, na velkém počítání těch variant. A zahrála F4. Tady vyhrávalo kuň C7, a právě s tím plánem dostat toho koně, jak už jsme viděli na B8. Například, když přišlo když E4, přišlo by kuň A6, věž C4 šach, král F7 je kuň B8.
a na SF5 klidně můžeme králem zalézt na A1, no a například na G4, co má hrát, přijde B3. Samozřejmě hned D7 je chyba, protože po střelec bere D7, věž bere D7, by tam byla dole slabá první řada. Takže bílý tady hraje B3, no a s dalším D7 je hotovo. Ona zahrála F4, tady přišlo G4, ještě teda silnější bylo sem. Ale myslím si, že tato část partie se odehrála v časové tísni. A opět se pojďte podívat, jak ty šachy jsou konkrétní. Ještě před nedávnem jsme viděli variantu, kde bylo silné kuň A6, teď je to chyba. Jak je to možné? No je to přesně proto, protože mělo přijít nejdříve G3, aby nevisel ten pěšec na G2. A pak přijde ten manévr kuň A6, kuň B8, případně kuň bere C5. Teď hned je to chyba, protože v tento moment černá měla zahrát věž bere G2 s vykřičníkem. Jezdec bere C5 a střelec F5. Pozor, je tu velmi nepříjemná hrozba tahu věž C2 šach. A tenkrát by musel jít do otažného šachu toho střelce, nebo to věže se střelcem. Takže musí někde uhnout, přišel by šach G3 s vykřičníkem. No a podle stroje tato pozice je 0-0-0. Opět pro lidskou by to strašně těžká chaotická pozice, kterou nikdy nespočítá. No ale pro stroj je to 0-0-0, hned vám ukážu proč. To je ještě pěkný šejt, protože na věž bere G2 je věž B2 šach. No ale teďka přichází proti šejt je kuň H5. Co to je za tah? No tady je takový motiv. Utéct do dámy, kdyby si postavil dámu, dobere, H7, H8, dáma. No a když jde sem, tak opět šach, no a remíza. A to jsou samozřejmě extrémně těžké věci, ze strojem je to velmi jednoduché, ale bez stroje to ta pozice je extrémně těžká na propočet variant. Ona teda zahrála hned třeba F5, hned pohrozila tím věž C2. Jenže přišlo věž D5 a věž bere G2. Možná mohla si tady dát mezi šach a jít potom do této pozice. Podobnou pozici potom uvidíme. Ale i tady by objektivně bílá měla stát na výhru. Přišlo teda věž bere G2, tady musí vzít. No a i tak je pozice vyhraná za bílou, ale pozor, není to ještě jednoduché a v tento moment Anna Mužičuk, toto má teďka dělat 34. tah, udělala rozhodující chybu v této, aspoň pro mne, úchvatné bitvě. A zahrála G3 s otazníkem. To je samozřejmě tah, který se strašně nabízí, protože černá chce zahrát věž F2, G2, když F1 šach, nějak si postaví dámu, nebo hned si postaví tu dámu. Ale mělo se stát hned věž F2. No a po věž G7, šach, král H8, věž bere G6, tu je věž bere F4. A to rozhodně vyhrá těma bílýma nebude vůbec snadné, jestli to teda je vyhrané. Stalo se ale G3 s otazníkem a hned uvidíme, proč je to otazník. Přišel šach, věž bere G6. A právě teďka velký problém je, že bílá tu má F5 vykřičníka. A tím pádem už je konec, protože ta věžka z G6 je nevypuditelná. A vždycky bude vyčet potom ten pěšec. A samozřejmě bílá má figuru víc. Tak přišlo C4, ZB4, věž F2. Pokud nezahraje věž F2, vidíte, že nemá se jak hýbat. A ten je teď samozřejmě potom... Takhle asi ne, že jo, ale skočí sem a potom sem a dá mat na G8. Takže věž F2, věž bere G3, A5, jezde C6, věž F1, šach. Po věž bere F5, kuň bere A5, samozřejmě bílá lehce vyhraje. Tady ta partie mohla skončit, ale jak už to bývá tady v těch partii na olympiádě, bojuje se až v podstatě do konce. No a Anna Mužičuk se vzdala právě tento moment po 49. tahu věž G4. Je konec, protože hrozí jednotahový mat a zároveň padá ten volný pěšec na A4 a samozřejmě pak už je to úplně triviální technika. To byla taková tvrdá partie, viděli jste sami, byly tam nějaké chyby, to samozřejmě patří a byla to velmi, velmi těžká partie na propočet variant. Mě taky zaujalo to zahájení, které zvolila ta Nino Baciašvili, takové vysoce agresivní. A všiml jsem si, že spousta žen hraje takovým jako až brutálním způsobem, ale to patří do toho šachu a jsou ty partie potom i divácky nesmírně atraktivní. Já vám moc děkuju za pozornost, přeju vám hezký den a určitě brzy naslyšenou.